Ještě ne. Jako takhle, jako takhle. Já to se dá. Je prostě jen nelechtej, nebo? Ne, prostě nemůže, hobit nemůže hodit člověka, to je možné. Teď má takovou tu malou chodník, jo. Jo, je to zákeřní. A která svíčí to asi. Jedeme autem, jo. A jednou vypleštěný oči jak svině. Z lesa leze týpek, jo. Mohl být tak velký jak já. Rezavej, dlouhý fousle. Počkej, jen tak, jak jedete někde autem a byl. No teďka jsme jeli do Jedovnic tento týden. Aha. Prostě jednu gumáku měl nasazenou. Bojíš se, že mi držou kolem. Jo, jednu gumáku měl nasazenou, druhou si nasazoval, červenou. Měl tam nějaký pytel s něčím, jo. Ty prostě nějak... Nechtěl bych ti ublížit za to, zase. No a ty tady celou dobu dělá. Každý se do toho sevření. Nepřerušuj, ticho, posloucháme. No prostě úplně jako přípek tam lezl z lesa. Jako skytala ze zlesa. Pojde, to mě zajímá. Ježišmarja. To byl tvůj nos, oko, to byl můj nebo nos. zub. Prostě hotové, jako přípek tam. Líp, jo. No, a já. A to je všecko, jako. Teď vezmu tu psychu. Ne, Martin. Tvůj vole. Hodím ju do vodně. Opít. Já to nemůžu si takhle chtít, to přece normální. Hej, tak prostě toho nezneužívej, já tady úplně umírám, jo. A ty se tomu ještě směješ jak frna. To je těžká paranoja, to.